násobný paralympijský vítěz Jiří Ježek je se mnou ve studiu. Vítejte, dobrý den. Dobré ráno. Přesně před rokem jste opakoval, že budete končit a jak jste řekl, tak jste udělal. Dojel jste poslední závody, rozloučil jste se s profesionální cyklistikou. Jaké to je pár dní poté, když člověk třeba už jako nemusí na ten trénink, probudí se a řekne si, tak co budu dneska dělat? Tak nemusí, ale může. může. A v tom je to hezký, protože... Vy jste jel? No samozřejmě. Já jsem možná měl jeden, dva dny, kdy jsem měl fakt hodně práce teďko tak jsem nebyl na kole, ale jinak se držím ten rytmus pořád dál, protože za prvé nechci přibrat a za druhý tu cyklistiku miluju. Nebyl důvod končit s tím sportem kvůli tomu, že bych neměl rád ten sport, ale kvůli tomu, že už jsem nechtěl závodit. No a když člověk nechce závodit, tak to je proto, že ho bolí tělo, třeba jak prostě léta přibývají, nebo že má za sebou prostě pád v Greenville a tak strašný návrat, že prostě už to je všechno docela prostě stuha. No já si myslím, že ten důvod byl hlavně ten, že zaprvé po tom pádu v tom Greenville před těmi třemi roky už jsem věděl, že nikdy nedosáhnu na tu úroveň, co předtím. A samozřejmě pro mě bylo těžké se vyrovnat s tím, že najednou končím někde v polovině toho startovního pole, i když se mi ke konci zpátky už docela dařilo. To byl šestý, ne? V, Jihoafrické Africké republice. No jasně, na poslední mistrovství světa. No tak ale není to pořád ten boj o ty první místa, na který jsem byl zvyklý. A za druhý už jsem byl unavený po z toho cestování a z toho závodního stresu, protože vlastně 14-15 let jsem byl nejlepší na světě. A to i v každém nejmenším závodě člověk chce obhajovat to svoje jméno a tu pozici v tom sportu, tak to bylo strašně vyčerpávající a teď se mi hrozně moc úlevilo. Říká Jiří Ježek Šestinásobný paralympijský vítěz. Ještě jeden citát mě tady zaujal. Jsem profesionální cyklista a nechci brát peníze za umístění podstupní vítězů. No, to je, to je další taková to ta znamená, závodní To znamená, že já, čest. když zajedu šestá, tak ještě dostanu nějaké peníze? No, ne. Já jsem Nebo to, to bylo obrazně? Já jako? jsem to bral obrazně za to, že si nemyslím, že by bylo fair prodlužovat si tu kariéru, když vím, že už nikdy nebudu ten šampion, co jsem byl předtím. I když samozřejmě ty firmy, které mě podporují a které mě ty peníze dávaly, protože jsem profesionál a živili mě soukromí firmy, tak, tak vlastně chtěli samozřejmě spolupracovat dál a chtějí spolupracovat dál, z čehož mám radost. Nicméně já vůči sobě a vůči nějaký sportovní cti jsem si řekl, že bude asi fajn s tou kariérou končit. A spolupracoval v tom, v tom sportu nějakým jiným způsobem. Já jsem, někde jsem to četla a když jste přišel, tak jsem si říkal, kde je má? Já to Prostě nemůžu to vidět. 15. toho bych si přece všimla. Kde jsou? No tak já je mám na bradě a vevnitř v puse jsem měl prostě hloupý pád v jednom řiditka, z posledních nebo... závodů. No, přeletěl jsem řidítka, ale vlastní, vlastní chybou. Člověk zjistí, že po těch 25 letech vlastně neumí na kole. No, já si myslím, že padat z kola je veliké umění. Já to třeba nezvládám. Zrovna jsem si říkal, jestli byste mi vy neporadil, jak zvládnout pád na kole. A tak já jsem za tu kariéru Třikrát, možná třikrát, čtyřikrát spadnul a já no. jsem nejznámější tím, že vlastně furt padám na tom kole, no To není pravda. Já <laughs> to jsem není měl, pravda. Já jsem měl hrozný štěstí během té kariéry, tím, že jsem závodil jak v tom paralympijském pelotonu, tak pak i, i mezi profesionály. Tak samozřejmě ta silniční a dráhová cyklistika je. Bohužel i trošku o těch pádech, ale já jsem měl naopak velký štěstí. Na druhou stranu před těmi třemi roky v Americe, tam mi to ten osud sečet a podtrhl v jednom momentu. Mm. Tam to bylo hodně, hodně ošklivý a ten pád byl velice vážný a teďko já jsem si ty poslední závody chtěl užít a bohužel v jednom z nich jsem, jsem vlastní chybou. Jsem si takhle trošku nabil ústa, nicméně neskazilo mi to tolik, ty oslavy. A co se v tom pádu děje? Jako jste schopen zpomalit ten čas, nebo naopak se to stane tak rychle, že to člověk nevnímá? Mě by zajímalo, abych chtěla, vám chtěla vidět do hlavy, když prostě cítíte ten první náraz nebo tu kolizi a víte, že půjdete. No to samozřejmě na, na tom kole člověk už ví chviličku dopředu, protože. V Zvlášť na té silnici, v tom silničním závodě, kdy začne třeba nějaký ten hromadný pád a začne se to před váma štosovat a víte, že prostě v té 40-50 km rychlosti nemáte šanci se tomu vyhnout, tak se to všechno ten čas tak jako zpomalí mi přijde. Ale zase na druhou stranu je to skvělé v tom, že to člověku dá čas a energie a prostor na to to tělo úplně zatnout, aby, aby se předešlo tomu nejhoršímu. Ne? Říci teď poletím a tak dále. Vy jste zmínil ten nešťastný pád v americkém Greenville. Dvě žebra, část plíce potrhané mezižeberní žeberní svaly, to asi bylo hodně zlé. Kdy jste, jaké to bylo, když jste vlezl po tomhle poprvé na kolo? No to snad ani tady nechci říkat, Řekně protože to, to. to bylo no. asi dva měsíce, potom po té operaci a vlastně po tom, co jsem byl sešitý, sešroubovaný, měl jsem za sebou několik tréninků doma na trenažeru, jenom abych se trošku vrátil do kondice a přemluvil jsem manželku, ať mě pustí na kolo, i když jsem slíbil lékařům, že ještě měsíc budu v klidu doma. No a hned při první výšce jsem sebou švihnul, protože jsem jel tak opatrně, abych, aby se mi nic nestalo, že člověk začne dělat takové zbytečnosti na tom kole a trefil jsem nějakou díru, o který jsem si ani nevšiml, protože jsem se kochal tím, že mám rado, že se opět vracím na kolo. A spadnul jsem znova, takže... A to jste měl ještě šrouby v ruce, no? no to jsem měl všecko, to já mám do teďka, ale tenkrát byli čerství a slíbil jsem právě lékařům, že nepojedu na kolo kvůli tomu riziku toho pádu, že by to bylo zbytečný. No a samozřejmě na první, na první výšce jsem se tak v tu dobu jsem samozřejmě jsem řekl, že ten měsíc další ještě dodržím, a dodržel jsem ho, a od té doby jsem měl trošku respekt. No. Tam se ale stejně něco zvláštního muselo v hlavě Jiřího Ješka přihodit, vlastně, protože vy jste do té doby byl zcela suverénní, nejen paralympijský vítěz, ale světový šampion. Pak přišlo to Greenwell a člověk, já nevím, přemýšlí člověk, proč se to stalo, nebo co mu to má říct, nebo prostě se snaží se dostat co nejrychleji do formy, aby mohl dál. Zahodit. A tak samozřejmě byly chvíle, kdy jsem si říkal, že to třeba má nějaký důvod. A ono to vlastně z jedné vteřině ukončilo tu moji úspěšnou kariéru. Na druhou stranu zase jsem si uvědomil obrovskou podporu lidí z celého světa, když mi psali, abych to vůbec přežil a vrátil se do normálního života a pak postupně, že mi fandili, abych se vrátil na kolo, což jsem vlastně udělal spíš kvůli těm lidem, než kvůli sobě. A tohle všechno bylo zase Jiný náhled na ten sport a i vlastně úleva v tom, že do té doby já jsem každý rok, od roku 99 až do toho 2013, každý rok vyhrál ten nejdůležitější závod v tom roce, ať to byly paralympijské hry nebo Mistrovství světa nebo mistrovství Evropy. A to je strašně krásný, ale hrozně těžký. A hrozný balvan na těch zádech, to furt obhajovat, obhajovat. A, a já jsem se trošku bál, co bude, až se to jednou ten rok nestane a vlastně tenhle ten pád v tom Greenville mi to tak jako ulehčil, že pak už všichni věděli, že vlastně asi tu šanci nemám a zjistil jsem, že se vlastně vůbec nic neděje, že ty lidi mě mají rádi dál, že ty sponzoři, který mě sponzorovali a podporovali, takže mi podporují dál. A mě se strašně ulevilo. Hmm. Je to těžké, když člověka takhle tlačí, to očekávání, nebo třeba e, i to, že vlastně vás ti lidé posadí do nějaké role, v které vás tak jako chtějí mít a chtějí vás pořád si tam držet. Jak, jak to člověk ubalancuje? Má někoho doma, kdo mu řekne, se z toho nezblázní, nebo, nebo, nebo se s tím musí poprat úplně sám? No, já si myslím, že jsem si ten tlak spíš vyvíjel sám na sebe, jo? že to nebylo tím, že bych cítil od těch fanoušků nebo od těch, od těch firm, co mě podporují, že by potřebovali toho vítěze ve mně. Já si myslím, že asi by, by se nic nestalo, i kdybych začal třeba nevyhrávat dřív, ale já, já jsem chtěl být ten nejlepší. Ono to je samozřejmě hrozně opojný. A člověk celý rok dře a trénuje, tak pak i sám vůči sobě chce ten nejdůležitější závod vyhrát. A mně se to fakt strašně dlouhou dobu dařilo. Ale teďko vlastně v tý, ty poslední tři roky po tom návratu, já jsem si ten sport zase začal užívat úplně jiným stylem a zjistil jsem, že stačí. V tom sportu tomu dávat maximum pro to vnitřní sebevědomí, že opravdu odvádím 100% a spíš dávat radost těm lidem, který vám fandějí. Stejně by mě zajímalo, jaký je rozdíl mezi tím mladým klukem, který se v tom sportu cyklistickém snaží prodrat mezi tu světovou špičku a tím klukem, který vlastně je už několikanásobný paralympijský vítěz a do té špičky se vrací. Když pominu ty roky, což je faktická záležitost. No, je to, je to hrozně hezký na to koukat takhle zpětně, protože teď, když jsem měl tu rozlučku, tak při spoustě akcí se na to vzpomínalo. A já nevím, moje manželka s českou televizí udělala takový hezký sestřich těch záběrů. Tak tam vidím toho, toho kluka, který poprvé vyhrál v Sydney tu velkou první medaili, a pak sám sebe, který s tím sportem teď končí nebo se postupně vracel po tom posledním úraze, tak je tam obrovský rozdíl sebevědomí, zkušeností i náhledu na ten sport, protože já samozřejmě člověk si nepamatuje to ošklivý z té doby a pamatuje si jenom to hezký, ale i mně nepřišlo, že bych něco řešil tenkrát. Já jsem prostě chtěl být nejlepší na světě, věděl jsem, co pro to musím udělat, snažil jsem se to dělat a postupně se mi to dařilo. A pak ten tlak toho, toho vlastně ty odpovědnosti k sobě sama. V těch posledních letech, jo, třeba v, v hrách v Londýně v roce 2012. Tak to už nemělo s tou radostí tolik společného. A o to víc jsem jsem hrdý na to, že jsem i v tom Londýně dokázal vyhrát. O čem je sport pro vás? No, já si myslím, že to je vlastně obrovský fenomén celosvětový, který ty jednotlivé sportovce vlastně pořád nutí srovnávat sebe sama s těma předchozíma generacema, s těma současníkama, se kterými bojuje. A zároveň je to fenomen pro ty diváky, kteří na to koukají a fandějí těm svým jednotlivým koním v těch, v těch sportovních disciplínách. A je to takový hezký spojení, tam opravdu se pořád ještě prodává ta fyzická, fyzická připravenost a ten trénink. Na druhou stranu je to velmi stejný, hrozně blízko jako úspěch v každé jiné profesi. Prostě na něco se připravujete a pak to chcete prodat a ukázat těm lidem. Mě zajímá, jestli v tom handicapovaném sportu jde víc o medaile nebo o to překonání toho handicapu. Já právě se na to ptám vás, protože když to řeknu já, tak to budou samá kliše. No, já z těch klišé asi taky nevyskočím úplně, protože musím říct, že samozřejmě pro toho jednotlivého sportovce ten sport je stejný, jako kdyby ten handicap neměl. Nebo většina z nich chce prostě porazit ty svoje soupeře, který s ním stojí na té startovní čáře, nebo proti němu hrajou ten, ten zápas v tom jednotlivém sportu. Na druhou stranu si myslím, a i za tu moji dlouhodobou kariéru vidím, že daleko důležitější než ty jednotlivé medaile a výsledky a rekordy je vůbec ta šance, že ty lidi s tím handicapem ten sport můžou dělat na nějaký vysoký úrovni, třeba mezinárodní. A že jim fandějí ty jejich rodiny a ty jejich nejbližší přátelé. A to je daleko důležitější než, než to vytvářet z těch handicapovaných sportovců třeba profesionály. Já jsem to chtěl, ale ta cyklistika je trošku jiná v těch jednotlivých sportech. A taky mě to, mě to, dovolilo to, že ten můj handicap mi umožnil vlastně závodit i se zdravými, což ty lidi, kteří mají ten handicap daleko větší, tak třeba nemůžou a tam asi potom není vyloženě důvod z nich dělat profesionály, ale spíš umožnit jim to, aby ten sport mohli dělat na té nejvyšší úrovni, který chtějí. Říká Jiří Ježek, šestinásobný paralympijský vítěz, rozloučil se s kariérou. To loučení probíhalo v několika vrstvách. Vím, že v jeho Africké republice v, v Marisburgu byl závod, pak byl ještě nějaký závod v Česku a pak byla nějaká oslava v Plzni. Kdy jste si definitivně uvědomil, že to je fakt naposled, že to je takové to poslední jako Hora. No asi, asi na té rozlučce v Plzni, protože tam no, já jsem se loučil vlastně s těmi zdravými závodníky tady v Čechách, se kterými jsem jezdil ty český poháry a tady vůbec ty, ty závody po republice a za druhý v Plzni mám spoustu, spoustu fanoušků a firem, tak tam, tam mě uspořádali nádherný rozlučkový závod a ta party potom byla hrozně emotivní. Bračal jste? No, musím přiznat, že když jsem měl čestný kolečko špalírem, špalírem těch cyklistů, tak i myslím, že na těch fotkách na Facebooku nebo na Instagramu bylo vidět, že, že mám slzy ve očích. Pak jsem měl ještě jednu rozlučku s tím paralympijským pelotonem tady v Praze na Strahově při Evropském poháru a úplně poslední tečka byla před týdnem, kdy jsme s mojí manželkou připravili právě pro všechny naše sponzory a takový ty nejbližší lidi, kteří s náma tu kariéru šli. Tak jsme připravili jenom takový večer a takový poděkování a tam mi definitivně došlo, že to končí. A v ten moment, druhý den ráno, jsme se Soňou odjeli na, na dovolenou, vzali jsme si kola a jezdili jsme si na kole a už jsem se cítil jako amatér a s radostí jsem vrátil všechnu tu energii, co mi manželka dávala, tak jsem jezdil s ní na kole, už jsem se nemusel nikam hnát a bylo to hrozně hezký. No, Vy jste tak... jel normálně vedle manželky na kole, nezrychloval jste, měli jste spolu taková příjemná výjížďka po 23 letech profesionální kariéry, to byl normální rodinný výlet. A šlo to. A šlo to a, mám, a vám to šlo? Mám nezrychlujete, neujel jste jí, nic? Ne, tak já... Za prvé z té profesionální cyklistiky, kdy ten závodník pracuje i pro tým a musí jet i podle těch ostatních, tak, tak myslím si, že už mám zvládnutý to, že umím jet vedle toho nebo podle toho člověka, na kterého jedu nebo na kterého jsem v tom závodě pracoval. Tak stejně tak o několik vatů níže jsem schopný jet i ze a mě to neskutečně baví, protože si myslím, že jí to fakt dlužím za ty, za ty roky, protože vím, že Sonja hrozně ráda jezdí na kole a já jsem samozřejmě při tom tréninku neměl moc chutí po svých pěti hodinách na kole ještě s ní vyrazit, tak teďko, teďko jí to vracím a zjistil jsem, že mě ta cyklistika baví úplně stejně. Mně se líbí to, co jste řekl o té týmové cyklistice, o člověku, na kterého jsem v tom závodě pracoval. Je týmová cyklistika někde jinde než než ta individuální? No, tak samozřejmě ta profesionální silniční cyklistika, můžete to vidět při těch závodech, které jsou v televizi, ať jsou to ty jednorázové klasiky v, v Belgii nebo Tour de France nebo Giro d'Italia. Tak samozřejmě každému tomu fanouškovi je jasný, že to je týmový sport, protože tam máte lídra, který je určen v tom týmu na to, aby ten závod vyhrál, a pak tam máte 6-7 závodníků, kteří mu v tom pomáhají a dělají pro něj různé věci. Za prvé ho brání proti větru, pomáhají mu stanovit nějaký tempo, potřebují s ním prokličkovat tím pelotonem, aby ho dostali dopředu, vozí mu pití, vozí mu oblečení a tak dále. Takže je to velmi, velmi týmový sport, víc než se na první pohled zdá. Necítí se ti lidé ublížení, když se třeba na ně v té slavě nedostane? Já si myslím, že jsou spokojení, že můžou dělat ten svůj vysněný sport, že za něj berou velmi dobrý peníze a každý ten lídr si těch svých pomocníků strašně moc váží. Takže myslím si, že nikdo, nikdo, nikdo toho pomocníka toho domestika nedělá s nějakým odporem a nedělá to jenom proto, že čeká na chybu toho lídra, aby na jeho místo přeskočil. Aby tam protože každý ví, jaké jsou jeho možnosti a v tom sportu ty možnosti jsou dopředu dobře odhadnutelné. A samozřejmě každý ten, každý ten pomocník má šanci jednou být lídrem, protože se v tom pelotonu ukáže, že prostě ty schopnosti má, ale myslím si, že ty závodníci jsou velmi loajální k tomu rozhodnutí toho týmu. Vy jste teď mluvila, já jsem si uvědomila, že už deset let děláte motivační přednášky. Ne, že byste o to nějak sám stál, ze začátku vás o to požádali firmy. A když jsem vás poslouchala, jak jste říkal, každý ví, jaké jsou jeho možnosti, tak jsem si říkala, ano, to v cyklistice možná platí, kež by to platilo i v soukromém životě, ale ono to tak možná není. A znělo to úplně jako kus vaší motivační přednášky. Mluvíte i o tomhle? No, je to, je to součástí, protože já si myslím, že právě. Když dělám ty motivace pro ty zaměstnanecké týmy v těch firmách, tak hodně mluvím i o tom spojení té tý týmovosti v tom sportu a vlastně, že se to dá využít, nebo by to mělo být asi podobný v tom zaměstnání. Stejně tak jako motivace každého toho jednotlivce, jak ve sportu, v tom závodě a v tom tréninku a v té přípravě na ten závod, tak i v tom zaměstnání, v tom každodenním působení, protože ne každý den máme v závod máme jako sportovci zajímavý závod na který nás vyhecuje a jsou to takový ty nudné tréninky které vlastně v podstatě člověk ani neví jestli je důležitý je provést ale důležitý to je tak stejně tak v tom biznesu ne každý den máme přece nějaký projekt kvůli kterýmu jsme ráno vstali a jo těším se do té teď práce tak to začne teď, jo. teď to bude zajímavý to já mám teda No tak to, to závidím. Jo. To no, je, to já se každý hezký. den těším, až sem někdo přijde a přinese sem svoji energii, novou motivaci, prostě něco, tak já mám každý den závod to, asi. To je hrozná radost. A to, to, je, to, je, to, je, to je výjimečný, protože ne každý tuhle tu šanci má, někdo chodí do práce a fakt dělá manuální práci každý den tu samou. Tak i tyhle ty lidi je potřeba motivovat a najít jim v tom, v tom každodenním koloběhu něco, na co se můžou těšit a nějak, nějak ten pracovní stereotyp rozbítně. Mluvíte spíš o zvládání neúspěchu nebo o zvládání úspěchu? No obojí je důležitý, protože já si myslím, že... Co těžší? No tak samozřejmě, jako asi častější je bohužel zvládat ten neúspěch, protože ne každý máme v životě to štěstí, že bychom byli furt úspěšní na té vlně. Ale samozřejmě i hrozně těžký je zvládnout ten úspěch, protože třeba mám často zadání od těch firm, že jsou nejlepší na trhu, a chtějí ty zaměstnance motivovat dál, aby nepolevili, aby, jak se říká, neusnuli na Vavřínech. A je to něco, s čím já jsem bojoval samozřejmě taky, protože od první chvíle, kdy vyhrajete olympijské hry nebo v mém případě paralympijské hry, a jste v podstatě jakoby opravdu oficiálně ten nejlepší na světě v tom svém oboru, tak je strašně těžký se z toho, jak se říká, ne. Nepo... Ano, nezbláznit. nezbláznit. A za druhý, v ten samý moment je jasný, že abyste to obhájili hned příště, tak nemůžete dělat jenom to samý, ale musíte přinést něco víc, protože ta konkurence, která vám šlape na záda, tak vokopírujete minimálně to, co, co vás přivedlo na ten úspěch. A bude to chtít zvládnout taky, kdežto vy musíte zase být o kruček předu a to není, to není jednoduché. Hmm. Jirko, vy jste na sobě musel pracovat i co se retoriky týče a dalších věcí, protože se tak na vás dívám, poslouchám vás, říkám si, něco tam asi muselo být, ne? Vůbec ne, potřeboval ne, bych to. Vážně. Potřeboval bych to hrozně, hrozně bych tady ten trénink potřeboval. Neměl jsem na něj čas, protože samozřejmě všechny tyhle ty věd, aktivity jsem dělal vedle toho sportu a ta cyklistika bohužel je časově docela náročná. Nicméně tohle, jestli tohle bude část mých aktivit teď, tak se tomu budu chtít trošku pověnovat. Mě by zajímalo, co bude dál, protože jestli na to nastoupíte s takovým iframe, jako jste nastoupil na profesionální sport, tak ten úspěch se dostaví do roka, do dvou, do tří minimálně. Co bude dál? No, těch, těch aktivit je víc. Já si upřímně nedovedu představit to, že bych po těch 15 letech té profesionální cyklistiky a toho trošičku, v úvozovkách svobodného života toho sportovce, kdy samozřejmě člověk je k sobě tvrdý, ale zase na druhou stranu ten den si může tak nějak na, na ordinovat sám, tak si nedou představit nastoupit do nějaké firmy na 8,5 hodiny od do. Takže my jsme se rozhodli s manželkou, že dál, protože ona byla celou dobu moje manažerka a vlastně tenhle ten život jsme žili spolu. Takže budeme chtít pokračovat v tom i dál. Takže budeme pokračovat logicky ve spolupráci s těmi firmami, se kterými jsme spolupracovali teď. Ať to bude vývoj třeba kol, oblečení sportovního, nebo spolupráce na nějakém vývoji, já nevím, třeba sportovní výživy a tak dále. A dál budu mít víc času určitě na ty motivační a inspirativní přednášky pro firmy, které jsem častokrát musel hodně odmítat kvůli tomu časovému vytížení sportu. No a Zůstávám na dukle, kdy jsem slíbil, že budu částečně spolupracovat s mým trenérem na rozvoji mladých talentů, na co se taky těším. Tak koho pak už tam máme? Tak máme tam vždycky. Cyklistika v českých zemích má obrovskou tradici a já jsem rád, že vyrůstají pořád noví a noví motivovaní závodníci. Tak já, pokud jim budu moct něčem poradit, tak, tak budu hrozně rád. Mm -hmm. No, to znělo trošku jako takové sportovní kliše. Fakt tam někdo je, kdo má ten potenciál vás nahradit časem v tom paralympijském sportu na kole? O tak v tom paralympijském tam trošku máme teď generační jako problém. Nicméně pro hry v Tokiu, které budou v roce 2020, tak vidím, že tam určitě minimálně dva až tři talenty jsou a je to teďko na nich. Už, je tam, už tam nebude ten Jirka Ježek, který vždycky přivezl nějaký úspěch nebo na kterým se to postavilo. Tak teď musí předzít odpovědnost další. Pojďme na otázky. Dobrý den, zdraví, řího Ježka. Když jste závodil se zdravými cyklisty, jak vás brali? Nedávali vám třeba najevo, že tam nepatříte? No, okay. jsou dvě, jsou dvě takové polohy toho. Samozřejmě na začátku mě všichni plácali po zádech, že to je super, že vůbec s nima ten kopec vědu a že v tom pelotonu, že se dokážu s nima pohybovat. A já jsem si to hrozně vážil, protože samozřejmě ta profesionální cyklistika byla ten nejvyšší top, o kterém jsem z začátku vůbec ani netušil, že budu moc absolvovat s nima. Na druhou stranu, když jsem se poprvé objevil někde na nějakých závodech, tak samozřejmě takový ty harcovníci, ty největší hvězdy toho sportu, tak koukali tak trošku, protože Každý z těch závodníků, pro ně je to práce a nikdo na tom kole nechce spadnout. Tak když tam vidíte někoho, kdo má nějaký handicap a je potenciální riziko toho, že by třeba kvůli tomu handicapu mohl schodit ten balík těch profesionálů tak, tak je trošku každý opatrný. Ale po prvním závodě viděli, že na tom kole to zvládám a já bych si sám netroufl jít do závodu, kdyby to mělo být nějaký riziko pro ostatní. No a tak, když jste některým napráskal, tak jak, jak, se tam měnil ten vztah potom <kly> k vám? Tak pak oni samozřejmě přestanou brát nějaký ten handicap a jste pro ně soupeř jako každý jiný a Nikdo nechce být poražen od někoho, kdo má dřevěnou nohu v úvozovkách. Já bych taky nechtěl být poražen někým, kdo třeba závodí jenom s jednou nohou bez protézy, nebo nechtěl bych být poražen nějakou v úvozovkách ženskou, nebo tak dále. Tak to je prostě, to tak je. František Vlček, tricyklista z Pardubic spíše. Jirko, prosím tě, mohl bys si říct si posluchačům o tvé příhodě ze začátku kariéry. Myslím, jak jsi chtěl jednou na kritériu otočit kolo a sjet kopec dolů místo nahoru po směru závodu? Jo, pamatuju, a to byl docela důležitý moment mojí kariéry, protože to byl jeden z prvních závodů a ten závod končil na nějakém 6 kilometrovém stoupání ve Francii. A já jsem se pořád držel ve špičce, kam jsem fyzicky vůbec nepatřil, ale nějak mi to zrovna ten den jelo. No a samozřejmě v polovině toho kopce mi došlo, já jsem z té špice začal odpadat, prosunul jsem se tím pelotonem až skoro na poslední místo. A když jsem viděl, že nemám šanci vyhrát a že fakt se nebudu trápit ty tři kilometry ještě do toho cíle, tak jsem to otočil a že se vrátím dolů, kde čekalo auto naše. No a zastavil mě. Starý, starý, německý trenér a řekl, ptal se, kam jedu. Já jsem říkal, no dolů, já nemám šanci vyhrát, tak se nebudu trápit. On říkal, tak se hezky otoč a dojet si do toho cíle. Protože když začneš vzdávat ty závody bezdůvodně, tak to bude jako nákaza, ono to v tobě zůstane a ty při první bolesti, nepohodě, tak ten závod zabalíš a ta kariéra nebude z ničeho. A tohle byl fakt jeden z mých prvních závodů. Tak já jsem se zastyděl, už kvůli němu jsem se otočil, dojel jsem do cíle, samozřejmě v skoro poslední a tam mi to došlo, že jsem vlastně udělal dobře a musím říct, že od toho roku 95, kdy se ten závod jel, tak jsem nevzdal závod bezdůvodně, aniž bych měl třeba úplně rozšvihaný kolo nebo, nebo popádu nebo tak. Měl jste někdy často tomu chlapíkovi říct? Jo, řekl jsem mu to, řekl jsem mu to. Dneska je to šedou vlasí starý pán, ale je to, je, to, je to, hrozně hezký, že člověk tyhle ty vzpomínky v sobě udrží a ten, ten, Klaus, ten trenér, měl strašnou radost. Říká Jiří Ježek, vaše největší radost teď v nadcházející dny, jaká to bude? No, já, mě dneska čeká velmi těžký úkol, protože dneska se vyhlašuje armádní sportovec roku a nejlepší sportovec Dukly, který jsem členem a dostal jsem za úkol tehle ten večer odmoderovat se Štěpánem Škorpilem, který je pro mě taková obrovská ikona, tak já se mu budu snažit to nejvíc neskazit. A po tomhle tom, až tohleto země spadne, tak, tak se chci o víkendu připravit věci na dalších 14 dní práce a schůzek a těším se, že si to v klidu všechno potom o víkendu připravím. S ještě panem Škorpilem to bude naprosto v pořádku. Tak přeju krásný zážitek. Víme už, kdo bude Dukla roku? Já ještě ne, protože jsem ten scénář ještě nečetl. Jo, vy večer moderujete a nečetl jste scénář. No, čekají vás napínavé zážitky, Jiří. Jiří Ježek, šestinásobný paralympijský vítěz, host radiožurnálu. Ať se vám daří. Děkuji moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.